Dlouho jsem tady neměl žádný kopačky, které by byly nějakým způsobem speciální. Myslím si, že poslední video, který jsem vydával, tak bylo vlastně adidasky Predator z diamanty. A dneska tady mám už, jak na krabici stojí, tuhle limitovanou kolekci. A za mě tohle jsou jedny z nejlepších kopaček, který jsem kdy vlastnil. Tak se na ně jdeme podívat. Jako krabice, nádherně, čistě bílá. Už i tady se mi líbí, že je takový, to nemá jen tak ledajaká krabice. Tyjo, líbí se mi, jak je to napsané tady, tyjo, nejenom tady, ale i tady, limited. Je to fakt vidět, že ty kopačky jsou limitky a nejsou jen tak dostupné, ale k tomu se ještě dostaneme, ale tady jsou krásky. Pro ty z vás, kdo nevědí, tak jsou to adidasky Adizero F50. Začnu tím, čím jsem tu větu nějakým způsobem končil, a to je to, že tyhle kopačky jednak jsou limitované a myslím si, že abyste se k ním dostali, tak je to takřka nemožný. Viděl jsem je na trávníku u pár hvězd, prodej na internetu jsem je prakticky vůbec nikde neviděl. Děkuju tady Eleven Tee Sportu, že mi je zařídili aspoň takhle tady na to videjko a možná i vy budete mít možnost je vyzkoušet, ale s tím ještě počkáme. Proč jsou tyhle kopačky vlastně nejlepší, nebo aspoň pro mě osobně, protože je to čistě subjektivní názor. Tak první, čím bych začal a co bych vyzdvihl, tak je předek té kopačky, ten svršek. Vlastně možná i to nejdůležitější, protože tím vlastně dáváte střela, přihrávka, první dotek. Je dobrý mít pocit, že vlastně ten míč máte přilepený na noze a že ho vlastně cítíte, ta kopačka a balon, to spojení, že vlastně probíhá úplně jak nejlíp může. Další velký pozitivum tady na té kopačce tak je lehkost, protože ta kopačka je úplně lehoučka. Já si pamatuju, jak právě Adizera dělali jedny z nejlehčích kopaček. Nevím přesně, kolik to bylo gramů, ale když tak to semhle doplníme, ale byly jedny z nejlehčích kopaček. A vždycky, když se dělají lehké kopačky, tak se strašně bojím po tom toho pohodlí. Ale u Adizer rozhodně ne, protože další věc, která je dost velký pozitivum tady na těch kopačkách, je právě ta pata. Já si pamatuju, že Adidas, konkrétně i třeba u těch Predátorek, je teď taková móda, že vlastně máte kopačky s ponožkou, že máte vyvýšenou achilovku. Tady je to dost dobře seříznutý, ale hlavně na patě se kolikrát v poslední době dělali různý polštářky a takhle. Tady máte prostě příjemnou patu z příjemného materiálu, která vám prostě i hned sedne na nohu a na nějaký puchyře nebo něco takového, to prostě nepřipadá vůbec v úvahu, tyjo, je to strašně měkoučký, ta kopačka není ani rozšlápnutá a už teď je to měkký, stejně jako ten předek, svršek té kopačky, prostě naprosto jako příjemný to, co se vám vytvaruje na tu nohu a to, co chcete. A jak jsem o tom mluvil předtím, tak jako ta kvalita prostě netrpí na úkor té váhy, prostě neskutečný, tyjo. A pokud bych měl prostě zmínit nějakou negativní věc, tak mě prostě štve, že jsou to limitky, no. Protože tyhle kopačky jsem viděl jenom u těch nejlepších fotbalistů na trávníku, který běhají. A i tak si myslím, že nemají ani kolíky, protože kolíky jsem absolutně nikde neviděl, podle mě se ani nedělají. A strašně mě to mrzí, protože já v lisovkách hrát nebudu. Já hraju jenom v kolíkách, protože jako obránce si nedokážu představit, že bych někde v nějakém souboji uklouznul a takhle. Takže prostě tyhle kopačky ani nevyužiju. A strašně mě to mrzí, no, protože je to fakt jedna z nejlepších kopaček, kterou jsem prostě měl na noze. A štve mě, že právě Adidas, když vezmeme všechny ty speed boosty, které právě dělali, tak když vezmu Adidas Ghosty, které byly takový moc plastový, že ta pata byla nepříjemná, vlastně když jste běhali, tak ten plast vepředu se strašně lámal a někdy mě řezal až do nohy. Teď ty speed portály, ty zelený, taky byl to takový až moc jako plast, teď ten novější model, ty zelený, modrý, tak jsou jako lepší, ale nejsou to Adizera. No a já se prostě ptám, jako, proč je to limitka? Protože si nemyslím, že to je jenom můj názor, že tohle je prostě nejlepší kopačka. No,
Slunce už nám zapadá, tahle nádherná session v těchto kopačkách končí, stejně jak tohle video. A pokud bych měl fakt říct nějakou negativní věc na těchto kopačkách, tak asi jen možná to, že jsou bílí a že brzo budou špinaví. Ale nic jiného mě nenapadá. No a jak jsem již v tomhle videu zmiňoval, tak vy budete mít možnost tyhle kopačky získat, ale o tom až později. Takže budu moc rád, normálně to neříkám, když zanecháte odběr tady na tom kanále, ať vám neuteče žádný další video. Vidíme se příště. Zatím ahoj.